Co všechno v dnešním díle uvidíte? Jen si tam zůstaň. Oh oh. A dobře, teď jsem aspoň viděl, teď co? Ty vole, teď jsem měl fakt strach. Ty krása. Fuj, tak teď jsem se fakt bál, ty jo, že to bylo hodně těsný, ne? Dobré. Dobrý zbál. Počkám, my točíme. Tak jo. Tak čau, tady je Michal, vítám vás u dalšího dílu ze hry Until Dawn a dneska jsme pokračovat tak, kde jsme minule skončili a tady to už nahrávám po druhý, protože poprvé bohužel jsem nenahrál asi 20 minut a zjistil jsem, že v půlce videa, že nenahrávám zvuk, takže jsem to video musel smazat, protože jsem chtěl, aby to bylo autentické, ale rozhodl jsem se, že to zahrajeme znova, takže minulé díle jsme skončili tam, že jsme šli s Mattem a Emily od té lanovky, jsme skončili tím, že tam Matt našel ten totem a teďka vám zkusím přiblížit, co se o to událo, takže šli jsme tam na čestě, byli jsme k věži, ale potom jsme našli takový útes, ze kterého před, jako by dalo by se říct, před tím rokem, když byl to dějí tu hru, tak vlastně tam spadly tenkrát ty dvě holky, tak vlastně my jsme se dostali k tomu útesu a tam se stalo, že na Matta a Emily přišli jeleni a začali jakoby vystrkovat se k tomu útesu. Tam přišlo stádo, takže a tím to skončilo, potom jsme se objevili tady sem v koupelně a vlastně vypadalo to tak, že i tam sledoval nějaký ten šašek, jak je tam v té vaně a vlastně odešel a tím tam jsem potom zjistil tu chvíli, že se nenahrává ten zvuk, čili jsem se do toho nahraju znova, tak jo, čili já si teda pouštím stopky, dneska máme úterý 16. února, 17:30 večer a užijte si video, já se za chvilku vypnu a ozvu se až ve hře, tak jo, čili na momentík jsem tady. Takže teda pokračujeme a teďka vlastně ten šašek vzal ty to oblečení, takže teďka to zjistila a teďka se vlastně vydává to hledat, že ona si myslí, že to udělali ty přátelé, ale oni to neudělali. No, Josh už je mrtvý holka. Takže teda pokračujeme a uvidíme, no zkusíme to nejdřív sem. Hodiny. A najednou bylo tak potichu, ne? Sakra, fuj, jsem se zaslal. Chris? Mike? Emily? Fuj. This is really getting out of hand, okay? It was all very funny, haha. Look at Sam walking around in a towel, but now I just really want this to be over, alright? You had enough? Takže uvidíme, jak to bude vypadat, no. Okay, if you were trying to freak me out, guess what? You succeeded. Holka, ty vlastně ještě nic nevíš. Vlastně ona nic neví, že čož po smrti. Nejde tam žrádí nějaký pupec. Šílenec, takže jako. Teď to neovládám, jo? Teď to ovládá hra. The hell are you guys? Wow, this is weird. Tak, teď se zaslabí. Oh shit. Malinko, jemu se ještě zaslabí. Hey! Guys, come on! Oh, I'm done with this! I really don't appreciate the silent treatment here! No? Tohle není dobré. Tohle vůbec není dobré. Hello, Samantha. Psycho. Se jmenuje. Looking for me? I don't think you'll have much luck by looking, Samantha. You're only going to see what I want you to see. And I have quite a lot to show you. What is going on? Open your eyes. No, to je ta scénka, kterou jsem neměl v tom videu. She's quite beautiful, tam sledoval, isn't to bylo vlastně tady to. To jste ještě nevěděli. A beautiful bathing bird. Do you think she has any idea what lies ahead? Do you think these were the last happy moments of this creature's life? Showing this to me. Why are you watching?
Ale někde jsme našli to video. Josh! How does it make you feel? No, teď jste jistě. What did you do? I'm going to give you 10 seconds. 10 vteřin. 9. No, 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 no! 7. Please, no! Tady jsem teď, co to má? To má Sam! Dělej, šup vázu. Já jsem říkal, stáhnul jsem si takové to šanci. Jaký jsou? Na, jako, na každoukoliv šanci. Ne každoukoliv, jako mi to rozhodnout, jaká je šance. Je to bude úspěšný. Aby tam se to vlastně věděli. Jump je tam větší šance. Někdo mi to poradil. Můžeme to zprávat v tomto poslední chvíle. Jednou jsme tady byli. Tady už jsme jednou byli. Co to? Hide. Oh fuck. Fuck. Měli baterku. Co děje teďka? Well, that's sort of the team goal according to plan. Now did it. Well, how dog it to vychází. Careful, brilliant plotting, and yet in a crucial moment you're foiled by your own inadequacies. I told you that everything you do has consequences. Do you think this mistake won't have repercussions? What you do and what you say causes things to change. Doufám, že mi to jde to stačí. We did exploring the source of your fear. And you've just gone and used it for ill. Your overwhelming fear of things that are dead. You've turned it against these people who you so desperately want to torment. Has it been worth it? Kdyby vůbec zajímalo, koho tam on má? Jo, tak mimochodem. Děláš si srandu? No tak. Ještě řeknu, mě by zajímalo, koho tam má. Ale dobrá, jsme další kapitou. Říkám, ještě řeknu. Nejajímalo mě, koho tam má. Stop it, you can't do this, please! On tam je tady ten pár. Oh my god, we gotta get out of here. I don't understand what happened. There's a maniac! This is insane, we need to go get some help. Hello? Guys? Hello, Samantha. How about you? Looking for me? We should look for the others. Mike and Jess are off 69ing each other, and who knows where Sam is. I think she's in the lodge. Why are we still talking about this? Let's go! Hey, look! Fire tower. Tady to jsou ty jeleni, o kterých jsem mluvil, to jste neviděl, to bylo v těch asi 20 minutách, co se mi nepovedlo natočit, jsou ty jeleni. Že jsme teďka dohráli za tohleto, to je ten útes, no. Jo, teďka hrajeme za ně, výborně.
So, God, that's so hustý, ale... What are you gonna do? So hustý, ale... What are you gonna do? Pěkný trofej. Tak, kde dáme větší šance na ta kvoť? Stay calm. Relax. It's just deer. This one. Check us out as all. No, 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 Matt. They're gonna hurt us. To by bys to dělal, holka. Proč tam tak stojí? Ne, stojí. Tady tam stojí, sakra, to bude ještě problém. Tohle bude ještě problém. Tohle bude fakt problém. Nic. Tohle lidi, já nic neudělám, tam fakt větší šance. Just walk slow. Na další moci okay. Věci. Come on, it's okay. A teďka hrajeme za turta, ach jo. No je, že jsme zvládli jeleny. If we do manage to get someone on the radio, we will. Then we tell them we need help. What do we do while we wait? We go back to the lodge and get everyone else. Oh god, not the lodge. We should stay here in case whoever it is needs to get back in touch with us. Let's get that radio working first. Ale už jsme tady, už jsou větše, paráda. Co to svítilo? No kidding! I can't see, what is that? It's just a security light. Motion sensor probably. Pohybový senzor, jasně. A tam je něco bliká, halo. Totem. Prosím žlutej nebo bílej, ten potřebuji teďka. Žlutej, paráda. Krysná pistol. A položí na stůl. OK. A nelíbilo se mi to skřípění v pozadí. Krystal pistol, položil ji na stůl. To víme. Tak, okay. Tak. Jestli nic nebude. Bude, že bylo něco tady, já na to mezi patřu taky nic není. A mohl by to si to zasnout, co mě vadí. Předtím je do očí, se nelíbí. Dobrý už. Tady by mohlo být nějaký světlo, ty hodě. Teď zasním, to se mi se zdá. Tak šupe za mě. Mohlo by se to pojít propadnout, co? Vůbec bych ji nelitoval. Vůbec. Říkám to na rovinu, vůbec bych ji nelitoval. Ne, co tam nechá tu sekiru, ježišmarja, to je blb. Tak mluví, že tady je nějaký psychouš a nechá mě sekiru dát takhle hezky. Ještě tam mohu dát cedulku, pojď, vem si mě a zabij mě s ní. Jsem blb. Fakt, ty vole. A nahoře většinou víc fouká. Nahoře většinou fouká, ty buč. Zajímavé, jestli můžete spadnout do té díry, asi ne, co? Jenom, že to mohla být taková pěkná náhoda. Co tam máš, proč to nelezeš? Aha, tam je. Aspoň, že jde otevřít. Že se nemusíme vracet dolů pro tu sekeru. To je na školu. Tak, co pak tu máme? Dobře, aspoň něco. Takže tady nám zbyká několik věcí. Tady nic. Tady začneme asi po pořadě, ne? Takže skříňka, co máme ve skříňce. Ale, jenom. Sorry.
Anna. They're still missing. After tonight, their disappearance is starting to make more sense. Jo, ty tam je ten psychoš. Myslíš, že jo? No, to je dobré, jo, práci. No, dobře. Come on! Great, no power. To překvapivě. Gotta be a switch or something around here. Jo, kouzelný tlačítko teď, to všechno zapne. Ježišmane, to je hudba. No ty voliš, někde vysílačka, kam se nepůjde, tady to, ne? Že jde vysílačka, kam si to letí skákat, to se mi snad zda. Tak jdem nahoru, no. Totálně nahoru, ven. Co je tady? Ale pojistky, výborně. Tak máme pojistky, jsme šli. Tak pojď, prosím, funguj. Paráda. Paráda. Myslel jsem na sebe. Co je tady? Tady to je štice. Ale světlice. Ale počkat, jsme měli v totému. To jsme měli v totému, že máme dát metovi. Tak pojď. You take this, might need it. Aj, dobrý. Dobře, že tohle bychom měli. Takže další to jsme splnili. Měli jsme dát zbraň Ventovi a my to máme teďka v kapse. Snad jsem udělal dobře. Tak, pojď nejdřív tohle. Tak Michal, vítám vás u pokračování zase ve hry Until Dawn, budeme pokračovat. Jinak rozhodl jsem se, že tady ten díl už asi, že tady to byl asi už poslední díl, že to už dohraju prostě tu hru teďka v jednom videu, takže v tom teda budeme pokračovat, dneska to zase točím, dneska máme teda středu, kolika to dneska je, 17. února, 3:45 odpoledne a musím říct, že venku pěkně chumelí, vrátila se zima, takže já to aspoň mít zpracovaný ve videu, aspoň tady to odpolední, teďka mám aktuálně něco kolem 5 minut, už to natočím, no, plus obrázky, k tomu počítám plus radarové snímky, plus nějaký můj komentář, to je to asi kolem těch 10 minut určitě mít bude jenom teďka, 5 minut mám teďka jenom videí, takže jo, pěkný, teďka napadlo už asi od rána chumelí, někdy od 3:45 a napadlo už asi nějakých 6 čísel, takže to hodně pěkný to je, ale to sem teďka nepatří, jdem se věnovat hře, čili užijte si video a pro vás vteřinka, já to tady zaranžuju a můžeme se pustit do toho. Tak jo, čili za momentík. Tak, takže jsme tam tady, kde jsme skončili a kopívka nakoukala v úplně o tiskárna. Tak to je? A, bud. Další plakát. Sorry, you're still missing too, Beth. A ti pak to co vyná. Sílačka funguje, tak jdeme latit, pak narádit, no, díme třeba impuls. Jdeme Černou horu, můžem. Pojď Černou horu, mě nalaď. Hello? Anyone there? Hello? Please say something if you're out there, please, we need help, over, over! Shit! Hello? Oh my god! Thank God, we need help, please! Hello, is someone trying to contact us? This is the Park Ranger Service for Blackwood County. Not getting your signal very well. Please speak slowly and clearly. Over. Please help. Oh my God, we're stuck on Blackwood Mountain, and there's a maniac. If you can hear this, please repeat your message, as I'm unable to understand what you're saying. We need help, please! Hello? Can you please identify yourself? Over. Oh my god, okay. This is... My name is Emily. Hello? You're not coming through clearly. Please repeat. Over. We're on Blackwood Mountain by the ski lodge. There's a killer and he's after us. He's already killed us. Ježišmane, bohu, řekl mi, abych mluvila pomalu, co mi to dělalo tam. You gotta help. Ne.
ale kde potom má rozumět, to je rozhodně i v těch hře, to je vysílač. Pane bože, to je bíště. That's a featured motion sensor. Probably a fucking deer. I read you, ma'am. Please do not leave your position. We will send out helicopters to get you as soon as the storm has subsided. Over. What? When? How long? Dawn, at the earliest? Until dawn. Not until dawn. Over. Jesus. Oh my god, he's there! Aby na to ano. Já ti sranu. Ty vole. Třetí. Možná pomohla, aby spadla. No, you stop it! Why do you question every little thing I say? I'm goddamn sick of it! I'm gonna try and get to you and pull you up. Now, will you please get me off this goddamn tower? Please, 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 Matt, just do something! I'm coming. Here. Oh, Matt! I don't want to tip it. Fakt radost, že chcípla. Buď rád, že jsi si zvedl, kámo. Stejně ti jenom furt nadávala. Tohle neměla šanci přežít, doufám. Doufám. Ježiš, osud. Chrání ho pro děti a kurvy jménem Emily. Ty
jako... Jako... Get off! Get off! Ale vidím, co to je. Let go! Já nevěděl, co to bylo. She wasn't up there? I don't know, I didn't see her. She must have come down here. I haven't seen her either. Jo, vlastně mi teďka hledaj tu sem, jasně, já to už jsem zapomněl. Did that just happen? Damn, what is going on around here? Tady je. Ne, teď tu. No. Co pak tu máme? Chris. What? Chris, I just want to say, what happened back there in the shed, I know how hard that was. Josh was your friend. Prostě jako by ho tam no, obětoval toho Josha. Thank you. Thank you for saving my life. Ash, what was I going to do? Okay, I couldn't let anything happen to you. Tady má to sem. You all right? Yeah, I just. I know you and Josh were close, Chris. Let's just find Sam, okay? That's what we're doing. I mean, oh my God! Ashley, just stop, okay? I don't want to think about what just happened. Chris. Ash, you all right? Yeah, I just. I know you and Josh were close, Chris. Let's just find Sam, okay? That's what we're doing. I mean, oh my God! Ashley, just stop, okay? I don't want to think about what just happened. Chris! We're finding Sam! Look at this. Chris, what happened here? I'm no forensics expert, but it looks like it was thrown. That's really creepy. Ty vole. Kdy se zabouknul a druhý se otevřel, jo? Wait a minute. Did you just see that? Myslím, že to nebyl duch. Myslím, že to nebyl duch. That, Chris, that! What that was that? It was like a see-through shape, like a ghost. Oh boy. I'm serious. Why don't you believe me? I said I saw it. Doesn't that count for anything? We've been through hell tonight, okay? Your mind is fried. My mind is fried. I don't even trust what I've been seeing. No, you are wrong. I saw it, and I am sure, Chris! All right. Maybe it's... You did see something. Let's just keep our heads. Are we going crazy down here? It's the only place left Sam could be, Ash. I wish we could just go find everyone else and... What if Sam needs us? What if she's in trouble? Oh, God. Let's go. Hej, jako týpek, tam se celý oci otevřel dveře, on tam takhle běhne, jo? Ty vole. Týpek docela ten Chris, ale já jim nechci projít. Takže tady nic. Ok, zkusit jsem to musel, když jsem očekával, jak to dopadne. Tady už nic taky. Koukej, tak jdeme asi za Chrisem. Tak jdem tam, no. Co to hraje? No, se to zdává.
Já už jsem tady, že začínám být nějaký zbrblý. Fakt tady něco hraje. Já si se naduchuji, teď jsem se fakt lek. Into it, right? I mean, you knocked into it? I don't think so. I mean, I don't know. How did everything get so freaky around here? Door slamming and candles lighting up out of nowhere and that specter or whatever. Ashley, it was. I think you're kind of ignoring what's really happening here. Don't tell me you didn't see that translucent white figure just passing right by us. We could be seeing things. I'm not imagining things. Yeah, well, I mean, I saw things too. I saw what happened to Josh in the shed. You know, that's what I'm worried about. Oh, Chris, I know. No. Wait, Chris, the ghost! What? Didn't you see it? No. You were looking at your phone, you dip. What are you tweeting? Hashtag, there's a freaking ghost after us. Ash, calm down, okay? There is no ghost here. Ghost of what? You're freaked out because of what happened with Josh. You're not paying attention. I saw it. I saw a ghost, and it looked like Hannah. It looked like Hannah. Wait, what? Her baby Beth. Jesus, Ash. What do you think? They followed us up here from the seance? I don't know. Maybe. They didn't, because ghosts don't exist, okay? Oh, okay, who was talking to us at the seance, Chris? I don't know. Come on, son. What did that? How does a picture just jump off the wall like that? Hraje tady něco. Hardwatcher pro panenky. Look, Chris. You can see in the windows. See what? Some tiny furniture? No. It's a whole scene with dolls and everything. Yeah? Fuck tady něco hraje. I guess you need a key if you want to play around in there. Takže toho dáme klíč, nebo sem. Ale jsou ještě dveře, to jsme přešli. There's no handle. Zase? Jdi tam já. Tam byla klika. Klíč, paráda. Ah, here you go. God. Oh my god! There! Look there, Chris! You can't tell me! You didn't see that! Wow, see? That's... You do see that, it! I don't know. I just... This is fucking crazy. Chris, it's showing us the way. Nic. Jak já nevím, ale východy tam teď už potom nejsou. A buď to zase nějaký vede o tebou zajímat, od sebe nemá rejkama potom. Oh, this is unbelievable. I feel like the ghost wanted me to see this. What? Ta hudba je docela uklidňující. To zase tak sakruje, tohle to. Whoa, what is going on here? Oh god, it's like... It's not like anything, that's us. Hiding and waiting for Hannah, last year. But it's so accurate, I mean, that's exactly where I was sitting and that's where Matt was. This was set up by someone, who was there. Or someone, or something that was watching us. Maybe it's a warning. I think someone put this here to mess with us. No, it has to be the ghost. It's trying to tell us the maniac killed Hannah and Beth. I think it's this bastard that he's here trying to fuck with our heads. Why would he set this all up, Chris? He's trying to tell us that he's gonna come after us all too. Dice! Kurva. No to prdele, jsem se oslek, pane bože. No já to odmítám rád, tu hru. Já se bojím čím dál víc, ty vole. Kurva, pane bože. It's Hannah's diary. Tak to fakt nečekal, tohleto.
Pozvánka konečně souhlasila. Pozvánky jsou rozdaný, party se bude konat. Nesnáším to čekání. OMG, Mike to potvrdil, zatelefonoval Joshovi. Everyone being together here on the mountain is gonna be so awesome. Cozy fires and hot tubs and OMG, Mike, I am so psyched to spend some time with him. I can't read this! It's so sad, Chris. What was that? Já tam nejdu. Ty ještě rozdechávám tu panenku a tam nejdu. Já tam nechci. Ty tam na nás něco skočí, ještě ta hrudba k tomu do prdele. Dobrý. Ty to se mi nelíbí. Lůžky jsou pod tím, výborně zbraň. That is so random. Jak to točí tu knížku? Look. Originální lampa, RBT, projektory. Lůžky, pojď ven, lůžky, ven, lůžky, ven, lůžky. Pojď ven, lůžky. Motivuci, paráda. Takže tohle to bylo dobrý rozhodnutí. To je tohle. Prodělá další panenka. Oh! Já končím v tomhle sklepě. What was that? Huh. Ona to možná ani něco vědět. Já už končím. Hej lidi, omlouvám se, já teďka budu nějakou chvíli asi komentovat, já se musím teďka pořádně zpamatovat. Chris, I don't know if I want to keep going. Zdáně něco přeložím, ale to je všechno. Já tady jsme byli s tou sami. What in the world are we now? Are you kidding me? Did you know this was here? This is like a whole other hotel. I had no idea this was here. Oh, we'll see each other. Ah, Chris, we have a problem. I don't think I can take any more of this. Yeah, I'm about at my limit here too. All I wanted to do was forget last year ever happened, and... To be honest, I'm not sure what Hannah thought she was doing. Yeah, well, you know how it is when you're crushing pretty hard on somebody. Great, so you're basically saying that we put a vulnerable friend in a terrible situation and essentially caused her to run away and never to be heard from again. If it was you, don't you think you would have run away? I mean, who likes being made fun of? People don't make fun of me. To your face. What? Chris, we made her look so stupid in front of all of her friends and the guy she liked. I can't imagine doing anything worse to somebody. Co to je? Co to je? Noviny. Hey. These. Faked? Are these fake? Falšní noviny. Why would anyone make fake newspapers? Co to je? That's a really good question. Falšní noviny? Hey, jak já se tomu začínám ztrácet? Já už pořádně nic děj nechápu. Nejenom, že se u toho bojím jak cip, ale ještě ani děj nechápu. What? No. Ash. No, I've had enough. I'm not going down any further into this nightmare, Chris. Ashley, I understand, okay? I'm really freaked out too, but if Sam's down there all alone with a maniac and we leave, we're basically killing her ourselves.
God damn it. Ashley, come on. Why are you always right? I'm not always right. Well, when you're right, you're right. I don't want to be. I want to leave. No. We've got to find Sam. Let's go. Chris, I'm getting a really weird feeling from all this. What do you mean? Well, I can't shake the feeling that those fake newspapers have something to do with the guy who killed Josh. Wait, like what? Like it's a setup or something? Yeah, but I mean, how? It's just, it almost makes sense, but it just feels like we're missing something. Časovače, what the fuck? A já to tam pak ztrácím. A právě i dobrý z baterky tak jde kouř. Nebo lepě dobrý není. Stáme to, pane bože, za figurí. Máme jít tudy nebo co? Asi jo. Hej, zase to dítě. Tohle, co to tu je? This stuff is his. Unless the Washingtons were into some freaky shit in their spare time, then yeah, probably. Oh no, you've got to be kidding me! Repulse them! This can't be for Eden. Why the hell is that here? It's like a goddamn grindhouse movie in here. Yeah, I want to stop. Got about 3 stops in that cool thing. Co je tohle zase? That's us. A ta bula, s fotkama. A je byli má už krabáři dobří. Hej, ale to nejsou všichni tohleto. Tohle nejsou všichni, si to dokážu vybavit, kdo tady chybí, ale tohle určitě nejsou všichni, těch je víc. Ale mě tady někdo chybí. Jedna osoba tady chybí, ale Matt tady chybí, Matt. Matt tady chybí. I mean, what is this, like a fucking hit list? Christ. Co je to 102? Dveře. Projektor. Tak to pak dneska v tom kyně dávaj. Hned se to dozvíme. Jenom to ještě tady zkontroluju, ale asi nic co. Tak co pak nám tady pustíme hezkýho? Třeba Titanic, ne? By tam mohl být. Hello? Oh my god, I can't believe you actually did that. Chris, it's from last year. Stupid prank. Is it a prank? This is a little uncomfortable, huh? She's here. I've never seen this video. She's just so. So what? She's so excited. It's Hannah. And alive. Hey, Hannah. She has no idea. Oh, jeez. Oh my God. Wow. I forgot you were such a willful participant. Matt, what are you doing here? This is horrible. Couldn't feel worse. Looks like you were enjoying yourself. That's the worst part, isn't it? We were just playing a joke. It was supposed to be funny. Yeah.
I never want to see this video ever again. Oh. Tää tähän jäi nyt saskaan. Tää. Oh, Chris, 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 Chris! What is going on? Ash, Ash, slow down, okay? I can't handle this ghost and these videos and everything just flying calm down, around. Listen to me for a what? Second. What, calm down? Why should I calm down, Chris? I am freaking out right now. This has gotta be someone messing with us. What? Yeah, think about it, ghosts don't hook up video cameras. They don't play games. Then who would set this all up? Seriously, I'm asking. I don't know, maybe the same person who tied you up and killed Josh? Yeah, right. The same person who might have Sam right now. Maybe you're right. I wish I wasn't. To se slyším. Já jsem slyšel nějaký oh my god. Já už jsem to zase znal, už z té hry fakt blbnu. Slyším to. Já to nějaký... Oh crap. Look at that. What? Might be Sam's. Alright, let me see if I can get this. Jsem to docela rád, tam nestůjí. Yeah, I got it, but oh damn, this thing is heavy. Be careful. You gotta come through, Ash. I can't hold it. Come on. Chris. Wait, what? I think I just saw Sam over there. Ash, are you sure? I don't know, but come on, I think we should check it out. Well, I'm pretty sure whoever's bleeding came through here, okay? So we really gotta get moving, like now. Yeah, I put. Okay. Okay, yeah, you're right. I'm coming. That's not the way out of. Oh, thank God. I thought this thing was gonna crush me. Come on. To je zase zase zvuk. To je I don't get it. Why would anybody want to make this place any cooler? It's freezing. I don't know what goes on inside this place. Tak, to je dusík, typa, z toho dal. Tyhle, kolik tady těch prasat je? Sam? To bylo by jak naraz prostě Sam? A dobrý, Sam vykřiká, že ještě žije. Snad to bude na tak dlouho, abys mi dokázal zachránit. Snad to nebyl poslední výkřik ze zoufalství, ať už není po smrti. Je to smrt? Oh Chris, oh no. Hello. Sam? Tohle není Sam. Sam! To bylo se, shit. I don't get it. It's a dummy. Yeah, no, I can see that. Why is it dressed up like Sam? I don't know. Why would someone dress up a dummy like Sam? Chris, I don't know and I'm kind of freaking out. Where the hell is Sam? This is crazy, this is crazy. Jsou spolu tak aspoň trošku dobrý, snad ještě žijel. Oh crap. Ash! Ash! Ale už to... Počkejte, potom jsou to tému s tou pistolí. Jak Chris měl pistol a... Jak měl pistol a měl položit na stůl. What is this? This is the guy who killed Josh. No! God! Ale tam je ta pistol. Už víme, co dělat. Chris si má položit na stůl. No one is going to die. I wish I could tell you. It's just not fair. What? Tell me what? It's too late. Chris, what's the point? Stop it, just say. We're always talking around it. And now, I mean,
We've wasted everything. Ashley, none of it was wasted. What do you mean? Every second that I spent with you was the only thing I ever wanted to do with my time. What are you saying, Chris? Sorry, I should have told you how I felt. Chris. Ashley, I swear when we get out of this... Oh, God! Ashley, I'll get you out of this! I won't let you die! Hello there, my special little subjects. So shit. Weird, Chris. Don't be scared. Oh, you should be, Ash. Because here's the twist. Chris has made one fatal choice already today. And now, he must make another. Chris, you can take that gun in front of you and shoot Ashley, or you can shoot yourself. Whoever is left can live. The choice is yours. Don't be so silly, Chris. Tady mají položit na stůle, že pojď. Ne! Oh my God, na stůl! No, no, Chris! Chris! Ne, chci položit na stůl. No! No! No, God, no! Ale počkejte, jenom dělám nic. Chris! Oh my God, oh no! Já doufám. Chris! Tak jsi dělat 29%. No, no, no! A ty tady to, a ty tady položit na stůl, takže... Lives. What makes you so special then, huh? You're sick! You're a sick fuck! Now what the hell have you done to them, huh? What the hell have you done to them? Psychopath! Awesome, let it be. Psychopath! Tak dohráli jsme další kapitou, dobrý. Ty kapitou, čo, já toho se někde dotočit tady ten díl a... Hey! Zatím. Guys, come on! Tak čo, tady tady ke Michal, vítám vás zase u pokračování ze hry Until Dawn. Minule jsme skončili tam, že... Když jsem měl rozhodnout, ty si zastřelí sebe nebo Ashley, nakonec nic neudělal, jako jsme to udělali, jako to bylo v Tottenhamu, čili to jsme doufali splnili dobře a tím pádem skončila další kapitola v tom okamžiku a dneska teda zase budeme pokračovat, čili já to asi nemusím takhle začát tak díl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme, co dneska středa, kolikát jo, 24. února, teď je... 10:30 dopoledne, jsou tam hlavní prázdniny, včera jsem točil ten 8. vlog, kde jsem byl na té stavě do Titaniku a já už vlastně vážně nebudu okecávat, za vteřinku se uvidíme, já se tady jenom nachystám a budeme moci pokračovat takže tak jo, čili zase za momentík jsem tu. Psychopath! Tak a čili tady jsme tam skončili, v dobrém okamžiku, takže zase budeme pokračovat, takže jinak já jsem malinko nachlazený, takže možná to je trošku na mým hlase slyšet. Takže občas mu možná třeba kašlat, ale pokusím se to co nejvíc omezit, pokud hey, to je možný. Guys, come on! Hello? Sam? Oh God! Chris, the choice is yours. Hello? My God, we need help, please! Oh! Oh! Emily! Hey, za mějkou jsme vlastně dlouho nehráli. Shit! Ne, to pak to přežil. Chce nás tohle.
4 hodiny do rozhodní, čili asi mám ještě nějaký 4 hodiny. Jo, tu kameru jsem pustil. Sam. Tak teďka hledáme za Samu, OK. Pojď, to dáš. Hezky. Jo, ono vlastně někdo utěkla tomu šeškoj, co? A já už to obavuju. No už je to někdo taky teď a 14 dní, co se prohrává poslední tu hru. No spíš tak tady den, jak minulý týden jsem to hrál. Tady toho byla asi celkem dost, takže nejprve máme tady. To je šuplík. A co je tohle? Nějaká soška. S čím? Papíry. What? Psychiatrický hlášení. Doktor Alan Hill? Alan. Hej, to je jako starý. Doktor Alan Hill. Můžete to prohlídnout ještě? Tady jsme byli. A o čem se to je? Kom se to mluví? Po smrti je zmizení jeho sestra. Hej, to se mluví o Joshovi. Josh chodil k psycholšovi? Je ti byla v pohodě? Hej, tak já už jsem zmatený. Doktor Alan Hill. Tady ten Hill je nějaký jeho ošetřující lékař asi. Ještě? Co je tohle? Já jsem tomu tady něco předepsali. O, 620 litrů si zaplatil, tyjo, to je celkem dost, krát 18 na 6. No a když mají takový banák, tak si to asi můžu dovolit. Zde. Telefon. Ahoj, Joši, tady Alan, já doufám, že ti nevadí, že ti píšu, ale tohle je důležité, dostal jsem tvůj e-mail, nemyslím, že ti tvůj plán pomůže, musíš přestat to, co děláš. Prosím, zvedni svůj telefon, dělám si starosti, nech mě na pokoji. Bere si stále své léky, jsem v pohodě. Je to velmi nebezpečný si přestat brát ty léky. A má ho kontaktovat opis. Tu jeho kancelář, takže... Josh mu poslal nějaký e-mail. Ne, já jsem něco popisoval. A tomu jeho se to zrovna nelíbilo. No. Pak už mu přestal koukám je odpovídat, no, tyjo. Takže ono, ten Josh to možná nebude tak jednoznačný, jako se to teďka zdálo. Tak jako já vím, že ho rozřízal na půl velká pila, ale i tak, co je tohle? To jsou ty dvě, ne? Nějaká památeční tam, u nás těnka. Co je tohle? Mě zajímá, co to je za stroj? To tam vybylo, takže jdeme dál. Co je tady? Půjde dolů, OK. No tak trošku doufám, tady bude třeba nějaký totem zase pomocný. Co je tady? Co tady? Oh. Všiml si nás naštěstí, tam ještě něco. Co to je? Magnetofon. Hello. And thank you all for joining me. Tyvo. Tonight, we're gonna conduct a little experiment. Hello. Hello, children. No. Já si prdel. That's not right. To je Josh? Greetings, pilgrim. Holy shit. To byl Josh? Hej, tak.
psycho si připravuje svůj proslov, ale najednou může být slyšet nějaký jiný hlas, protože se to rozbilo. Ty vole. To znělo jako Josh, ale... Nebo jestli už jsem tak matený, já nevím. Ale znělo, prostě mě to přišlo jako Josh. Co je tady? Tady toho víc, že nejdřív zkusíme to. Dobré. Jedna cesta je zavřená. Tam půjdeme později. My tam plně budeme pokračovat, jsem říct, si pojďte ještě tady. A to je zavřeno, takže jdeme tam. Okidoki, jdem tam. Jak to vypadá, že tady nic není. OK. Takže co je tady? Co to je? Jesus. A to je to její oblečení. Strašák v samém oblečení, no. Ale počkej, neviděli toho předtím toho Krise? Ten Krisa ještě neviděla, ta je to? Co to? Mike, what are you Mike? Doing down there? There's a... Oh my, thank God you found me. It's okay. It's okay. You're okay? Where's Jessica? She's not with you. Jessica's dead. What? He killed her, Sam. There's some maniac on the mountain who was trying to kill us, all of us, and I swear to God, when everyone is safe and accounted for, I'm gonna hunt that fucker down and rip his nuts off one at a goddamn time. Whoa. Listen, this guy who you're talking about, he attacked me. He showed me these videos too. And one of them showed Josh being killed. Just ripped apart by this huge fucking saw blade. Jesus Christ. And Mike, I think somehow Josh is involved in all of this. Wait, what? How? I'm really not sure, but there was a message from his doctor, and it mentioned a plan that was like a bad idea, and now he's dead. What the fuck is going on around here? What is that monster idea? There's a door here. It won't open. Can you unlock it from your side? Tak se, protože se skrytka koupala, tak jako... Nejpáš moc dobře. Co se může v podstatě koupat znovu. Tak ale, okay, já to beru, ale... Jen tak říkám. Paťůček hezky. Pěkně na vejlet si jdeš, co? V ručníku. S maniakem poblíž, ale ty jdeš na vejlet s baťůškem. Tady ty vypadá strašně, taky tě rád vidím. Oh, what are you doing? Well, actually, the towel didn't turn out to be the best outfit for fighting off killer maniacs, you know? Do you mind, Mike? Oh, right. My bad. Škoda. Okay, done. No, ještě mám vidět z YouTube zapadnout na zem, no tak. I'm into that. What's that? Chris? Is that... Crane? Že bylo tady? Hej, oni jsou tady. Oni jsou tady. No! Pěkně. Oh, Chris. What the fuck? You've heard of blanks before. Slepý? I mean, really? Jsou slepý? Já to věděl. Lidi, já to věděl. Nebo jsem si to aspoň myslel, dobře. Ne, proč mi chtěla přežít? Proč? Oh my god, Matt! Matt! Oh, Jesus! Shit!
mohla prostě spadnout. Oh shit! Osud. Chrání děti, opilce a kvůli jménem Emily. Možná ještě můžu nechat chcípnout. Praskne to lano. Better be worth it. I look great in that top. Ježiš, Mara, ty stěžuje nějaký top, uvidíte. Zde se mi nelíbí. Right. Now we're talking. Pokoušeli zachránit, ale těsně předtím spadla s tím tejtahem. Tak. Honzík. Už jsem chtěl říct Honzík, nevím proč. Co se děje? Bez dat. Dveře, hej, to je dobrý. To mě nenapadlo. To možná napadlo, ne, hnedka. Já chci ještě nahoru, třeba tam něco ještě bylo. Můžu ještě nahoru? To je světlo. To jsem dodal světla, panečku. To tady bylo úplně nutné, bez toho by jsem se ztratil. Ach. Já jsem věděl, že to ještě něco bude. To je jedna. Nebo grafice nebo něco. Fotka, hele, fotka. Miner's Vault. Připravujeme jakoby vydolovat novou šachtu. Nebo odstřelit novou šachtu. Nebo prostě něco s tím dynamitem, já nevím, jak se to teďka jmenuje. Jak se to říká. Prostě tam mají dynamit a odpálí ho a udělají novou šachtu. Tak z toho byla ta fotka.
to Veďka v nějakých dolech. To tak vypadá. Sáme, co to se bylo. Že řekli, že tady je drak, ty vole. Fuj. Nepříjemné. Kurva, nepříjemné. Páčka. Jde na nás, nekdo je. Takže ti nebude, nebo bude, tak už asi potom taky nás, ne? Už dává pohled nahoru. Už dává ten pohled nahoru. A už zase dolů. Co to bylo? Já tak to jsem nikdy nepochopil. Časovačka, no. Je prostě ty kartičky tu pípnout, a že se odchází, tak pípnout. Myslím, že všichni ví, co to je. OK, tak co je tady? Ještě něco svítí. Žebřík, OK, tak na žebřík půjdeme později. Takže chci plácet tady. Elevator's my only way out. A mají kontaktovat nějakýho Hatandra. Petuzo, spíš tak nějaký opuštěný dole, ty. Tak nemá se na žebřík. Les. Já jsem na zemi totem, když to tak viděl. Ukáž. Weird. Tady to tam. Co to je? Really weird. Co to je? Já tam nevím, co to bylo. Co tady? A další skřínka. Fotka. Nějaký rodiny. Přišli domů od tvojí milující ženy a dcery. Agnes. Byl to byl asi nějaký ten hodný, co tady makal v těch domech. Tady to je víc. To se je. Kaj. A od toho bylo ještě víc, ty hodně.
nestichla z těch naštěstí. Šmara, vás ten telefon nemůže nabít, čekám na ten. No nic tak hodně. Ale tam je co hoří. Ale to je ta torči, tady jsme se spadli z toho žebříku, jest? Takže jsme teďka tady, no, takže celou dobu jsme obcházeli, jsme se dostali pro torček. Nějakých asi 10 minut, ale jsme se dostali opatrovič. No, co je tohle? Co to je? Páčka. Co se stane? Oh my god, to je dává pohodu toho vejtahu. Máme teďka do vejtahu nebo co? Schody dolů. Schody dolů, já od nich nechám, ale nejdu si tady. To je nic, to je. Je? Tak já nevím, že je tamka buklo. Ne, tady se mi chce jít. Když tam to bude uzavřený, tak se mi chce jít tady tudy, ale to se mi moc nechce. Což tady nám ještě něco skočí. Další to tam vyborně. Nebo je to to, co jsme viděli, ne? Co se tam už? Není. Ruka po něčem mátne, ale asi to nedostane. Co to muselo hodit jako snad tou ošklivou ruku, ty tady. To je tady. Ruka je tamhle ruku. Tamhle později, když to chci projít tady. Bylo snad to vědí. A já nevím, teď nikam. Co to je? Tam je co je na tom, já nevím, co to je. Tam. Je to tady vlastně prostě, co je tohle, třeba například.
lovely. Danger is my middle fucking name. Co tohle? Hena? Jak se sem dovolil stát fotka? Když se necháš dělat svoje? Jako to tydrování místo? Jak se sem dovolil stát fotka Hena? Nějaký logický důvod, tak má. Tady prostě jenom je, abychom to objevili. Tak něco dalšího, co to je? Co to je? Brýle? Jana. Hodiny brýle. Ale počkejte, tady je to místo, kam ty dvě tenkrát spadly? Ta co důle, to bylo něco podobného i nahoře, druhá půlka, že tohle je to místo, kam ty dvě spadly, ale kde jsou těla? Kde jsou v tom případě ta těla, když se ty dvě spadly? Sami odkráčet nemohli. Víte, jak v tom vězení, jak se nám dělají takové čárky, 1, 2, 3, 4, a pátou škrtaj. Pátý den. A datum 2.2.2014. Je zajímavé, co tady to znamená. Náhradní kříž. No ten hrob tady není, tak co tady děláte kříž teda? Nejdřív jsem se tak se podíval. Tam to stejně bylo zavřené, že? To bylo hlavíček. Jej od těla. Ještě naražena nějakým šutru, what the fuck. What the fuck? Já už to nechápu. Tady tohle hra je docela zamotaná jako. Nebo možná mě něco uniká, nevím. Je to takový divný všechno tady. Ten Josh je teďka zjistil, že je to nějaký psycho. A já už to. Dneska to je spousta zmaty. Ale to už jsme viděli. Tak jsme to už někde viděli.
tady. To by tam. Jsou tady u toho vytahu, no. O. Tady ti to vyvozáš nahoru. Emotions that my sisters got to feel once, 1 year ago? Only guess what? They didn't get to laugh it off. No! Nope! No, no, no! They're gone! I don't know if you noticed this, Josh, but none of us are laughing. Oh, come. Why the long faces? Come on! It's good to get the heart racing every now and then, right? And race, they did. I mean, every one of you just pitter-pat, pitter-pat. I hope you appreciated my little phantasmagorical spectacle. I mean, no detail too small, no opportunity missed. It was such a delight to play the puppet master to all of your Pavlovian panic. And all that gore? Ghoul, score, galore, fake bodies. I mean, God, that shit was expensive. And no retakes. Nope. Only double takes. Oh, you should have seen your faces. Hook, line, and sinker for every little stinker. Josh, why are you doing this? Yeah, don't even ask this squirrely little runt. He's got no clue. He's out of his fucking tree. He's definitely off his meds. Oh, come on, you guys. Revenge is the best medicine. Mikey's sick. What? Come on, you guys are all gonna thank me when you guys become internet sensations. Wait, what? Oh, you better believe this little puppy's going viral, ladies and germs. I mean, we got unrequited love. We got blood. I don't think there's enough hard drives in China to count all the views we're gonna get, you guys. What are you talking about, you asshat? Jessica's fucking dead! What? Did you hear me? Jessica is dead. We're gonna fucking pay, dick! Ah! Guys, come on. Seriously, this is crazy, you know? Shut up. Why'd you hit her, man? Huh? Why'd you fucking hit her? Ah! What are you talking about? You punched Ashley, you piece of shit! I got so mad. You don't hit a girl. You just don't. Dude, Chris. Bro, I... But I'm not your bro. Where are we going? Where are you guys taking me? Fuck you up, bro. What? You can't do anything stupid before we call the police in the morning. Come on. I didn't do anything. Are you serious, bro? Goddamn murderer is what you are. I didn't do it. Michael, please, just listen to me, man. I did not hurt Jessica.
You know what, man? You need to shut up. Chris, hey, come on, Coach. We're partners. Stop. Don't say that. Fine. Be a dick. Feel a little bit pain right now. I am so sorry. Stop it! Jesus, dude. Stop, Michael. I'm sorry, man. I can't tell you how sorry I am that something happened to Jessica. But I swear to you, I have no idea what happened to her. No, jestli tady potom si udělal, tak. Josh, be honest with me. Do you really expect us to trust you for a single goddamn second after all the shit you put us through? Well, can't we all just get along? Hey, yeah, it's not broken. Damn it! Yeah. Not dicking around. God, how it's supposed to come down. You're just a bunch of bullies! You can't hang out a guy just to try like this, guys. Huh? Not like you got the guts to really do anything about it anyways. Where's your street then? Duffin, you're the biggest coward there is! Uh-huh. I did something. I made you believe in the world I created. And I showed you parts of yourself you were too afraid to visit. You manipulated us. You tricked us, you hurt your friends, and you did it all while you hid in the shadows. You're a coward, Josh. That's all you are. Hey, that might get it off. Okay, tie me up now, okay? Stay still, right, man. Right, still. Okay, then tie him up if they just wiggle around. Josh, dude! I need me a little wiggle room, huh? What does it take to shut you up? Oh, not so tight, okay? Not so tight, okay? Plastic ties, that's where it's at. In God's name, is he talking about? This is hard to watch. You ever see this kind of shit before? Oh, I've never seen him like this. Money back. Shh, everybody's stupid. Stupid. Chris and Ash. Chris is an Ash. Ashley's a dum-dum. I'm sorry, what did you say? Well, I said you're a dummy, dummy. What is wrong with you? Oh, Ash. Ashley, I'll get you out of this. I won't let you die. Oh, I never imagined in my wildest dreams that you liked me. Stop. You know what that sound is? It's the sound of never kissing Ashley, you pussy! Stop! Yeah, you know, you might as well let Ashley sleep with Mike. I mean, at least he's got some notches in his belt, you know? He'll treat her right! Fucking pathetic, Christopher! I'm gonna beat his head off! Don't listen to him! Not worth it. Hey, Mike. What? What happened with Jess, Mike? You know what happened. No, I don't. I got a problem, Mike. I don't remember killing Jess. Christ. No, I mean, like, I feel like I would remember killing her, you know? She's so soft. Probably got like a really tight bod. Shut your fucking mouth! Seriously? What? Did you think I was gonna shoot him? I don't know. Come on, Chris, you know me better than that. Yeah, Chris, you know me better than that. Yeah. Well, just next time give me a heads up, alright?
Oh, you poor little piggies! You can't even get your good cop, bad cop routine to work. Leave it to the pros, bros! Why don't you go back to the lodge? Make sure everything's all right. I'll stay here with this lunatic until the morning. Oh, sleepover. Can we order pizza? You sure you're okay? Yeah. I want to know everything's fine back there. Yeah, you're right. See you in the morning. Servus. Tak čau, teď je tady Kemicha, vítám vás u pokračování ze hry Until Dawn a dneska budeme pokračovat, kde jsme minule skončili. Omlouvám se, že to včera bylo tak kratší, ale bohužel se nemohl moc mluvit, dneska už je to trošku lepší, takže už zase se nechce krychlat, no, takže zase nám dneska to podaří dotočit. Minule jsme vlastně skončili, jsme zjistili, že Josh je vlastně ten samotný psycho, který tam teďka všechny ostatní trápil, no a vlastně Mike s Chrisem ho šli zavřít, takže no a tím vlastně skončila kapitola, tím se nám ukončili to video, takže dneska v tom vlastně budeme pokračovat, čili já si pouštím stopky, dneska máme, co dneska, čtvrtek, 25. února, teď je 8:30 dopoledne a to tady musím jdu okecávat, zase se tady nachystám a uvidíme se u hry taky, čili za momentík. Tam skončili, takže budeme pokračovat. Uvidíme, jak to bylo, že ještě mají kolik zrovna melodajti jsme skončili. Josh! How does it feel? Do you enjoy all those emotions that my sisters got to feel once, 1 year ago? Only guess what? They didn't get to laugh it off! No! Nope! No! They're gone! Jessica's fucking dead! What? Did you hear me? Jessica is dead. We're gonna fucking pay, you dick! What happened with Jess, Mike? I don't remember killing Jess. Christ. Oh, God! Oh, my God, Matt! Oh, you're not sure. Rozhodně je po odhalení. Asi zjistili, že tady je tenhle ten druhý týpek. Co to bylo? Co to bylo? Pryč? A po něco. A to se mi moc líbilo. Oh shit. I believe the life, no. Alright. No, that was a bit. Alright, let's go. Yeah, that was a bit so. Zajímalo, co tam to bylo, jo. Co je tady? Calgary. Co Calgary? Ale co tam byl, Bates? To tam bylo nic důležitýho. Tak nám něco týká tam. Zase ten Structure of Collapse. No, zase je to. Tam mám ještě něco věká. Dropdown. Aha, to ještě ne. To ještě někdy projde tady. Vidíme. OK, tak jdeme drop down, no. Tady je furt tady, co tam bylo, co?
to tam, výborně, to tam, ten se potřeba. Jaj, paráda, tam. Mike má pistoli, ale asi nevystřel. Fortune to tam, OK. Takže Mike až byl na někoho může pistoli, tak nevystřelí. OK, pochopil jsem. A počkej, má tady něco v totému? No, tady něco v totému. Co to je? Co to je? Co to je? Co to z toho pána prstenu. Huj! Huj, co to je, prdele? No to já zkuším, co to je, ale doufám, že to tak není. Jdem. Prosím, jdem. Huj, co to je? to není to, co jsem myslel. Jestli jo, tak mám fakt problém. Something's out there. A monster. Wait.
Chris. Tak co? Stop. What are you talking about? I said there's something out like there. Like what? Gosh, relax, it was Josh. It was all Josh. No, listen to we me. We got him tied up. He can't hurt you. No, it was after me and it wasn't human. Hold on. Co? A zeptal, no, wait, Em, where's Matt? Is he okay? Matt, oh god, we couldn't use the cable car, so we climbed the tower and then it fell and we were down in the mine like way down, down in this terrifying freaking mine shaft. Hold on. And then it was Matt and me down there and... Oh god, I think that Matt might be dead. Wait, what? How? Emily, what happened? I was walking down there in the mines and it was dark and I found this pile and there was Beth's head. Wait, what? Beth's head, I found it. Oh my god. What the fuck? Are you serious? Yes, I'm serious. I think they fell down there. Oh, Jesus Christ. But the worst part is I don't think that Hannah died, like, from the fall, not right away. Wait, what do you mean? I don't know, I feel like she was down there, like, starving to death for weeks. When we were all up here looking for her, and we had no idea. That's horrible. Listen, in the tower, there was a radio, and I got through to someone, but then that was right when the tower collapsed. Em! You made it. Oh god, yeah, Mike! Barely. What about Matt? We're trying to figure that out. Yeah, and there was this monster that was chasing her. She's all messed up, guys. Emily? Hey, Em? Whoa. What's that? Who the fuck can that be? Josh. Jess? It's not Jess. Sorry, man, but who is it? I don't know. We should check it out. I got your back. Good. Est-ce que j'ai mon plaisir là? Hein? Dobrý Mike má tu pistotu, jsem rád. Je zajíc jaký chat. Tak co? Já bych se bych radši vzal tu pistol. Let me have the pistol, cause I mean, you could take whoever it is through sheer good looks and muscle and all that. Just, I should have the pistol. When you put it that way. Now here, don't shoot yourself in the foot. Funny, you should get your own show. Ah, shit! Hey, Chris, hey, shoot him! Freeze! No, you can't. Yes, you can. Okay, everybody, just calm down. Now, just move over there. Go on, move. Let me say what I came to say. I'm here to tell you what you're up against being back on this mountain. You should never have returned. I don't know why you did after what happened last year. You mean with Hannah and Beth? Yeah, how could you know without being involved? Or responsible. You hold on to your horses. I don't take kindly to you kids coming up here to my mountain. Your mountain? Huh? I'm sure the Washingtons would be very surprised to hear that. Well, the mountain don't belong to me, it's true. But it don't belong to the Washingtons. This mountain belongs to the Wendigo. Who? What's he talking about? Tak jo lidi, jak teďka řekl, že to patří tomu Wendigo, tak mi se spousta věcí vyjasnila. Bohužel je to to, čeho jsem se trošku koval. No, že nás hodně v těch dolech bylo to bohužel Wendigo a... Já jsem hlavu, musel jsem dělat malý střih, ale co vám o tom řeknu, tady jsem si o tom něco sepsal, aby jsem náhodou na něco nezapomněl. Takhle jde pár řádků, takže... Vlastně Wendigo, nevím, jak začal vůbec, tak vlastně Wendigo, není to vymyšlený v této hře, je to opravdový mýtus a vlastně ten mýtus vznikl u kmene Kryu, nebo Krys, nebo no Krys to je vlastně v angličtině, takže nějakých Kryu nebo něco takového, no. A vlastně vznikne z toho, že kdokoliv může nači dítě vlastně se uchýlí ke kanibalismu, ať už z... Jak by to řekl? Buď to, že prostě musí, že třeba hladoví a jsou zoufalí, nebo že prostě mají nějaké takové choutky, tak prostě se z nich vlastně postupně stane Wendigo. Jakmile poprvé se uchýlí k tomu kanibalismu, taky vlastně posedne ten duch a potom už se tomu nedá zabránit a postupně se mění, až se z nich stane Wendigo a vlastně Wendigo má jednu velkou nevýhodu a to, že vidí pohyb.
vidí pouze pohyb, takže kuňa, dneska nemůžu moc mluvit. Takže vlastně, já bych to řekl. Takže vlastně se proti němu dá bojovat tak, že zůstanete v klidu, ani se nepohnete, budete úplně sticha a vlastně on vás vůbec neuvidí. Může být klidně takhle daleko od vás, já jsem tady, tohle je Wendigo, no a vlastně on vás nemusí vůbec vědět v tu chvíli. Ale musíte zůstat absolutně v pohodě. No potom dá se proti němu bojovat jedinou účinnou cestou, ohněm. Kulky, nože, vůbec mu to neublíží, akorát brokovnice ho trošku zpomalí, prostě brokovnice do něj vystřelit. Ale oheň, to je jediná věc, která ho zabije, ale zabití Wendiga, tak to je docela problém, protože to vlastně vypustí toho ducha, toho Wendiga, a vlastně ten duch zase je ve vzduchu a čeká na svůj další oběť, takže když čím víc Wendig zabijete, tak tím vlastně víc těch duchů je v tom vzduchu a pro toho dalšího člověka mnohem těžší odolat, aby nebyl posednutý, no. A vlastně tím, že teďka řekl o tom Wendigu, tak mi se jasně celkem asi čtyři věci. Za prvý, teďka co už jsem říkal, co ho měl Emily v těch dolech, to bylo teda to Wendigo. Co unesl Jess, to bylo taky, jaký to prostrčilo tím oknem. Co vidělo tím červeným pohybem, no tak to bylo tím červeným pohledem, tak to byl vlastně ten pohyb, že vidělo. To bylo taky to Wendigo, no, a ty skřeky, co jsme slyšeli skoro minule celou dobu, tak vlastně to bylo taky ono, no. Vlastně existují dvě proměny, jedna, teďka tady někde do rohu pustím, tak vlastně jedna to je jakoby normálně jakoby, dalo by se říct v podstatě člověk, akorát že má jelení lebku a normálně parohy, no a druhá, to mám pustit třeba tady do toho rohu, tak to je jakoby tak předostalý člověk, akorát že má šedou kůži, kostnaté je a skoro žádný ochlupení na těle, čili vlasy, vousy, no to všechno mu zmizí v podstatě skoro vůbec by se dalo říct a zuby mu narostou, úplně do špičáku, no prostě příšera, no, jak bych to řekl. No a jak ta Emil mluvila o tom, že ta Hedak nezemřela okamžitě, ale že hladověla, tak já si teďka myslím, že ona se možná ve Wendigo přeměnila, že možná jak tam hladověla se uchýlila ke kanibalismu a přeměnila se to Wendigo, což by bylo docela problém. Nic, tak to už bude tady pro tuto krátký vstup všechno a jdeme pokračovat, protože uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet, tak jo, čili zase za momentík jsem tu. Tak jestli že tam pokračujeme a já se chtěl si na tu kameru zase. I don't take kindly to you kids coming up here to my mountain. Your mountain? Huh? I'm sure the Washingtons would be very surprised to hear that. Well, the mountain don't belong to me, it's true. But it don't belong to the Washingtons. This mountain belongs to the Wendigo. Who? What is he talking about? The hell's a Wendigo? Let's hear him out. Not like we have a choice. Now, I'm only gonna tell you this once. It doesn't matter to me if you believe it or not. I got reasons I want to get it off my chest. See? I told you. He's guilty as shit. Guilty as something. Shut up, Mike. There is a curse that dwells in these mountains. Should any man or woman resort to cannibalism in these woods, the spirit of the Wendigo shall be unleashed. Oh, crap. It's a bug. I tohle. Co bylo to tohleto? You're gonna need to find somewhere safe. Takže jsme co jim řekne. Basement might be okay. Nech proti jemu bojová, nech se vrátit to jim řekne. All of you, and wait. What? No, why? To řekl. For how long? Until dawn. Vyzal jsi za název té hry. Guys, I ran off and left Josh when I heard screaming. Where did you leave him? In the shed. Your friend will already be dead. No, he can't be. We were just with him. A lot can happen quickly on this mountain. No, I'm gonna go get him. You can't go out there, Chris. I'm supposed to be his best friend, and I let him down. No, he let you down, Chris. He let all of us down. I don't care. I'm going to get him. Then I'll go with you. I don't need your help. You going alone is suicide. No,
Fine. The rest of you, get down to the basement. Be safe. Don't go outside again until we're back. You don't seem to understand the magnitude of the situation. Well, I'm going to get Josh, aren't I? No, I'm going to get Josh. You're going to help me. Do you understand? Yeah, I think so. You need to follow me and do everything I tell you. Zlatý běh tady to. This is the end. You point towards the thing you want to kill. I know how to use a shotgun, man. No, you don't. What? How do you know? Trust me. I know. Hey. Come back safe. We need to hurry, son. See you soon. It's not there, though. So tell me, you're the expert on these things. What's a guy got to know? You just be careful. You follow my lead. So, how many times do I have to shoot it with the shotgun before it's dead? Well, you've been shooting it a long time. You mean this thing won't even kill it? No, but it'll slow it down. Well, how do you kill it? They don't like fire. I don't like fire. They fear it, and it can kill them if you have to. Their skin is like, it's like tough armor. Tak už je vlastně jako by tady. Tužený. Tužený prdel. What are these things like? I mean, are they just crazy unpredictable, or... I mean, can you figure out what they're gonna do? Well, they adhere to some pattern. Like any animal. Or human. Like how? They've got schedules? Well, they only hunt at night. Why? I didn't ask. Pro Wendigo tips? Like if I rub garlic all over me, they won't be able to smell me or something? They'll still smell you. Anything like that? I can't see you if you're standing still. It's like toes. Sight is based on change of movement in their field of vision. So if I don't move, I'm basically invisible. Yeah. Well, I wouldn't recommend testing it out. Unless you have no other choice. Josh, he could still be out there. First, the Wendigo. He'll render you immobile. And then he strips the skin off of your entire body, piece by piece. Again, he keeps you alive and aware and feasts on your organs, one piece at a time. So the launch then. Let's go now. Might still be near. Forget it. Když teď ta pila, ta je to. Oh, jeez.
jasný. Tady taky ne. Okay, tak já se jdu se tím chlápkem. So good up there right now. Understatement of the night. Chris, where's the flamethrower guy? He didn't make it? No. What happened? The thing, it tore him apart. Right in front of me. Oh, God. All right. These all the doors? Yeah. Are you sure? What are you looking for? Another way out. Mike, look, I really don't think that's a good idea. We should stay put right here until dawn. At least we're safe down here. Oh, yeah? All wrapped up like a little present with a bow on top? That thing to tear us apart on Christmas morning? People will come for us in the morning. You don't sound so sure. That is what'll happen, right, Em? Yeah, I mean, right? Well, you can wait. I'm leaving. Mike, there's no key for the cable car. Josh, he's gotta have it. Josh? One of his dirty little tricks. Great. Great. If that fucking thing got a hold of Josh, then we're shit out of luck. I don't know, Mike. It's possible. What's possible? It may have taken him down to the mine. What? Mine? I saw some horrible stuff down there. I think it's where that thing lives, and... Huh. Co tam máš? Em? What? Fuck it. I'm gonna get that key right from that thing's goddamn bedroom, and then I'm gonna get us all the hell out of here. And what is all that? It's that old guy's bag. Is that a map? That guy was prepared for anything. Not quite. What is this place? Oh my God. Wait, what is that? I was down there. It was horrible. You were? Some of them survived, but like 15 of them didn't make it. I found these plans. They knew the mine was a death trap, but they let the miners keep working anyway. And I'm not sure what it means, but... I found this chair. Dried blood all over the place, like somebody'd been tortured. Michael, I'd like to maybe focus on how we're gonna get the fuck out of here, please. I'm just saying, it's weird how much crazy shit's gone on up here. What's weird is that there's a tunnel leading from the lodge to the sanatorium, see? That's how I got back here. I saw this when I was down there. That's where it lives. What is... Huh? What is that? Ash. Oh my God, oh
my god, it's oh my nothing. God. Nothing, it oh just no, it, oh it no, bit no. me it and bit you. What bit you? The Wendigo. What? It's nothing, really. It's not a big deal. You okay? Shit. It doesn't hurt anymore, really. It's not that bad. Em, if that thing bit you... I know what you're thinking, and I'm fine. Are you? Yes. Mm-hmm. Emily, at least let us check it out. Emily, if the Wendigo bit you, you could turn into one of those things. Oh, that's ridiculous. He said it was from eating each other. Remember, he said that. Is that how it works? Yes, it happens. If it bit you, you're going to turn into one, and then you're going to turn on us. Oh, my God. Oh, my God. Oh, my God. You can't be down here with us. What? Mike? You got to go. Are you kidding me? You're putting us all in danger. Like hell I am. Emily. You can't stay here. Mike, just cool your head, okay? We don't know if it works like that. Maybe it's just a bite. I've seen what these fuckers can do. And I don't want to say it again. What is this? Guys, what are you doing? Door's right here. I am letting you do this voluntarily. Oh no, you're just making yourself feel better about sending me to my death since you know there's a Wendigo out there ready to rip me to pieces like it did with... Okay, oh my god, will you just go? Go, get out of here! Oh... Whoa, okay. Whoa, Mike, calm down. You're gonna shoot me? Mike, me? This is the safe room, Em! Please! It is not safe as long as you're in it. Not for us. Don't do that! I'm really sorry. Fuck, I can't do this. Oh my god. You did the right thing. I hope you did. Maybe. For now. Shit. Fuck. Keep an eye on her. If you see anything weird, you guys know what to do. Yeah. No one leave. Okay? It's not safe out there. I'll be back soon. Come to this. I thought that he was gonna help us. With a flamethrower, dude? Now we don't have a chance. No, guys, it just means we've got to be tough. We've got to do this on our own. I don't know if I can. Já mám pár mužů se podařil vlobit Wendiga. Já se vidí, kde nechal dává pod OCD. Takže tady popisuje tu proměnu. Byl dokument, který tady žil. This says that because the Wendigos are mutated from humans, when they hunt us, they know how to perfectly mimic their prey. Zabil jsem 6 Wendigo. Vlastně to temy. Peří, herb, stavice. To jsou vlastně taková obrana proti ním, proti těch šamanů. But the mighty harmless. Oh no, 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 what? No, no. What is it? What does it say? Že ty kousnutí jsou vlastně bez toho, jako bez účinku. It says that the bites,
hurts you, it's not infectious. It doesn't do anything. Let me see that. I'm sorry, what did you say? It says you'll be okay. It says what? You're gonna be fine. Fine? Michael almost shot me, is that she fine? She didn't shoot you. And this bitch almost let him. Hey, that's not fair, she was scared. I'm the one who's scared. I'm sorry, Emily. I didn't know what was going to happen. There's none of us know. There's no excuse Emily, for this. Emily, please, just try to understand. Understand the palm of my hand, bitch. I'm so sorry. Shit. We've got to get the mic. Like now. Proč? Co bych nepochopil, proč? Oh, Joshua, you should have listened to me. Because of your choices, people have died. I don't know which is worse, actively triggering events that lead to someone's death, or passively allowing a tragedy to occur. Because you couldn't lift a goddamn finger to help someone else. Remember last year, huh? How you left your poor sisters to die? You did nothing to help. Paralyzed by your own self-centered fear, while a real threat was closing in. Now it's all about you, Josh. It's always all about you. Your game has gone terribly wrong. And your friends, like your sisters, have deserted you. You're all alone. Can you feel how cold your loneliness has become? Huh? Why did you hurt them? Joshua, why did you hurt them? But of course you did. They were your friends, you misled them, you lied to them, and you put them through a night of genuine horror. Let's hope that it's not too late for atonement. No, sir, no. And that your friends, if they still are your friends, can save you from something worse than death itself. Tak čo, teď je tady ke Michal, vítám vás u pokračování ze hry Antiodon, co se po dlouhé době v tom budeme pokračovat, poslední jsem točil 25. února, no, takže teďka to jsou nějaký už 3-4 měsíce, no, spíš ty 4 už, tak jo, čili já to asi musím být opravdu, že já zase se pustím do toho hraní, snad už se mi to dneska podaří dohrát a já se tam pouštím stopky, dneska, středa, 15. června, 10:30 dopoledne, už vlastně pryč, 10:38 je teďka, tak jo, čili říkám, snad se mi to dneska podaří dohrát a už jde si video, za chvilku se uvidíme na semetře. Tak jo, takže tady jsme teda skončili, že jsme dohráli tady tu další kapitolu a teď se teda podíváme, co tady bylo, takže... Se mě bude chvilku trát, než se naučím ty všechny jejich jména. Kdo je kdo? Tohle mě teda štve, no. Tohle to mě teda štve, že zemřel, no. Škoda. Co to vlastně podělal tam? To je jedno. Josh, he's gotta have it. And what is all that? It may have taken him down to the mine. What is This is the safe room, M. Please. Tady se si teďka říkám, že se jí možná měl zastřelit normálně. You did the right thing. Keep an eye on her. I'll be back soon. Říkám, že se jí tam měl zastřelit, ty vodě. Obejít klid. 2 hodiny, takže počítám, že ještě možná budou 2 kapitoly.
Pusťte, a tady to je jedna z nich, čili proto už by měla být poslední, takže to jsme mohli dohrát. Mike Sanatorium. OK. Takže teda jdeme. No, uvidíme, jak to bude vypadat. Malinko ještě na směru s tou židlí. Dobré, takhle to bude dobrý. Takže musíme jít asi tady tudy. No. Teda není to tady vůbec příjemný, jako co vám řeknu. Vůbec to tady není příjemný. Ale nic tady není, než asi jdeme nahoru, no. Po schodech. Po schodech nahoru. Uvidíme. Tak pojď. Holy shit. Ale počkej, jsme tady v té... To jsme tady v té velké místnosti, jasně, takže si to pamatuju. Tady si to pamatuju. To je nějaký zajímavé, co se stalo těm vlkům, nebo psům, nebo sebeci. Nevím, co je. Co tam je? Ale já tam nevidím pořádně, co tam je. Co tam je? Lidi, poradte mi, co tam je. A tady něco je. Aha. Místní muž nalezen mrtvý. V těch novinách. Mě zajímá, co to je. No asi. Tak jo. No tak uvidíme, jak to bude vypadat. Říkám, co tuž se mi to dneska podaří dohrát, už to chci mi taky za sebou tuhle tu hru. Hraju již od listopadu, někdo měl během týdne hotovo a já to hraju už od listopadu do června. Doutník. A vypadá čerstvej. Doutník a vypadá čerstvej. No. To nevím, co má popravdě znamenat. Asi je tady někdo byl, nebo já nevím. Ale vůbec mi to nejíbí teda. Co je tady? Co to tu je? Aha. Odemčí, no ku podivu, to se divím. Je tady něco? Co tady, je tady něco někde? No tady nic není. Hele, totem. Totem, totem, totem. Jaj. Ani danger totem. Dobrý, ani to aspoň smrtící totem, je to jenom danger totem, ale i tak teda. I tak. Co to je? Hroby? Proč máme všichni stejný datu úmrtí? ...24. února 1952. Proč máme všichni stejný datu úmrtí? To se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. Tak se něco stalo v tom sanatoriu. A já nevím co. A něco se tady stalo a... Tihle ti zemřeli a stalo se to zřejmě toho 24. února. A už to jasně nic není. Já jsem chtěl mít jistotu, ale tak teda jdeme zpátky. Zpět? A uvidíme. Tak pojď. Tady doutníky už jsme viděli, tady se dá jít? Ne, jak jsem si... Hele. To jedno, a půjdu potom. A půjdu potom. Schody. Tady nic není, ale tady jsou schody. Zkusím jít po schodech? Já jdu po schodech. Pojď, Majku, pojď po schodech. No, tak uvidíme. Už natočím takhle trošku, no.
zeď. Tyjo. Tady něco bylo na zemi, ale si chci ještě podívat, tady nic není, tak jdeme asi sem. Drop down, aha, my teďka skočíme do volny, teda za jakým účelem. To je asi jedno. Tady něco. Ne, dobrý, nic to není. Tak na té straně nic tam není, a co tady? Uuu, upilovaná brokovnice, podělej, berry, berry, berry. No, ok, tak jsem točku. Tak jsme točku, no dobře. Tak. Už aspoň něco uvidím teďka, to je dobrý. Už aspoň něco uvidím, pojď, ber tu brokádu, ber tu brokádu. Dobrý, nechci baterku. Ty vám moc vezme jenom jednu hrst nábojů, to si děláte sradnu, tyhle. Já bych byl v takovém sanatoriu, tak si beru pomalu celou tu krabici. Krása, on si vezme jenom jednu hrst nábojů, no to snad ne. Tak já bych v něčem tak, takovýhle baráku, a tak si beru celou tu krabici. Tak by se mi zůstalo z toho brokovnici, jak by ty kdyby ty náboje normálně jí házel, tyjo. Chrestřil bych ty náboje spíš házel normálně. Takže jeden náboj v řiti. Dělej, dávej si hnedka další, tu máš jenom dva náboje v té blokádě. Dělej, ber si další hnedka. Je, psík! Ahoj, psíku! Ahoj, psíku, jak se máš? Už jsme se dlouho neviděli, co? No, už jsme se dlouho neviděli. No jo. Hodnej. Dobrý, jak tak jde se mnou. Here's the plan. I happen to see a map of this place. So, we're not flying blind. There should be a way through the psychiatric wing that'll take us right outside the mine. Think you can handle that? Couldn't have said it better myself. To je dobrý, tak máme s sebou psíka. Tak, ten, tak dávám si rodinový úkol, ten pes musí přežít. Ten pes musí za každou cenu přežít. To je můj nový úkol. Ten pes a Mike musí přežít. Když ne nikdo jiný, tak ten pes a Mike musí prostě přežít. Za každou cenu. Pes a Mike to musí přežít. Co to je? Na co čeká? Ten tam něco vidí. Hej lidi, ten tam něco vidí. Ten tam něco vidí, tam něco bude. A já vím asi, co to bude. To bude to Wendigo někde tam. Ty krása, tohle ještě bude sranda. Tohle bude ještě hodně velká sranda. Víte, když se s nikdo nezasek, tak co děláš? To je nic, ne? Dobrý, aspoň nic nám nemůže přijít dozad, tím, že jsme teďka zavřeli, tak nám aspoň nic nemůže přijít dozad, to je dobrý. To je dobrý. Pojď. Hej, rup. Výborně. Kádem, ty aspoň nám nic nemůže přijít dozad, to je dobrý, ale... Zároveň tam tu nebude moc drhnout. Tak jdem, no. Půjde teď. Zkusíme tudy. Jasně, tam čeká blok, čili my půjdeme tam. Třeba to nejdřív si zkusit tady, co je tady. Co to je? Pustel? Pěkně rozbombardovaná. Co je tohle? Pacienti byli poprvé přivezeni do péče před 5 dny. Během toho jsme provedli několik testů. Tady píše, co jim dále. Bo. Měli by být mrtví.
Ale nebyli mrtví. No. Je nějakou hladinu něčeho, 3% pod normálem, to znamená, že oni byli mrtví, ale oni mrtví nebyli. Což už něco znamená, co to je? To si děláte prdel. To je ten druhý vlk. Dobře mu to rozpáralo břicho. To taky říkám, do čeho jsem se to asi dostal. Bože. No i zkusíme nejdřív ještě sem. Co to je? These doors were built like tanks. How crazy were these inmates? No, to se taky říká, tyhle. Vlastně říká, že ty dveře byly stavěny jako tanky. A ty skrábance, co to je? What went on here? Pusťte nás ven, hladovíme, mrzneme. Po, jakoby donutí vás za to zaplatit. A přestaňte nás testovat. Nebo dělat na nás nějaký pokus, tam bylo napsáno. To jsou střeva to dole? To byla asi střeva, co? Co je tohle? Aha, tam se jít nedá. OK. Pozvím tu kameru. Dobrý. Je nevíhla, že tady moc nemůžu posouvat tu kameru, sakra. Vidíte to? Ty kundo, no počkej. Už tam bylo Wendigo, no tak počkej, já mám blokádu. Já mám blokádu, tak si mě nepřeji. Si mě nepřeji. Křídlo B. Kde jsme byli předtím, to bylo křídlo A, nebo co to bylo, nebo křídlo C, nebo já nevím. Dá se jít sem, tady je jedna místnost. A já teďka nevím kudy. Je to zmatený. Jsem tady nikde neskočil a nemá odkať. Snad. Aha, tam je psík. Čili jdeme nejdřív tady na tu stranu, protože tam my potom půjdeme dozadu za psíkem. Čili nejdřív jdeme sem. A uvidíme, co nás tady čeká. Co tu je? Tady něco je? Co tady je? Tam něco je, tam potom vzadu možná bude něco dalšího, nevím. Blackwood Sanatorium. Pacient číslo 9. OK. Děláte srandu, tady už se, to už se není to Wendigo. Já te prdo. Tam byl vlastně popsaný, jak se měnil v to Wendigo. To si děláte za mě srandu. Co to je? Tam něco je? Tam je venek? Nebo co to tam je? Tam nějaký světlo, se mi nelíbí. Kdo to jsem? Mříže. Kuňa, tam něco je. Tam něco je, tam něco je, tam něco je, tam něco je. Tam něco je, já tam nechci. Mohlo tam něco je. Ale to na mě skočí, já už to vidím. Ne? Ne? Prosím, to ne. Ne, tam něco je. Ne. Počká, už by to na mě asi skočilo. Co je zač? To je kostra? To je fakt kostra. Ty krásu. Sorry, paška. Tomu, kdo to najde. Počká, já se chci ještě přečíst, co tam bylo. Nějaký dopis na rozloučenou nebo co? Umírají venku, slyším je křičet a breče. Tohle peklo je pouze moje vina. Bůh mě potrestá za moje chyby. Ale kdyby tak to už bylo nějaký poprosti. Jefferson Brack, to je. No pěkně, že on tam spáchal sebevraždu. Tak se jdeme podívat sem. Tady byl ten psík. Ještě tady je místnost. Jasně. Co je tady? Co to je? To je projektor? A jo, fakt projektor. Zde pustíme. Tak doufám, že se zase naleknu. Jako posledně.
No, nechci. Pojď. Ukaž, co skrýváš. Co to je? To je hodně starý. Hra, počkej, tu židli jsme viděli, ne? Tu židli jsme viděli. Co to s ním děje? Co děláte prdel? Čo on to normálně trhá? Cože? Počkej, to změní už to Wendigo? To doháje. Bejte ho tak zběhá molka. No ale to bych nechtěl být tou sestrou teda. Ještě něco? Jasně, tohle už jsme viděli, tak to nic. To běží dokola zase. Takže vám mu ta sestra něco dala, on se změnil ve Wendigo. A zabil tu sestru. Pravděpodobně ji asi zabil, pochybuji, že by ji nechal žít. No. Ty krása. Teď jsem chtěl říct, že takhle pohledá ty mříže na ten stín. Teď jsem to chtěl říct, ty vole. Fuj, já jsem se zasflek. Psík. Sakra, tady bude to Wendigo, já už to vidím. To snad ne, to snad ne, to snad ne. Prosím ne. Teď jdeme sem se ještě podívat. Dobré, tady asi nic. Tak tohle není dobré. Co to bylo? Počkat. To střílet radši nebudu. Kurva! To prdele! Fuj, já se slek. Kurva! Pojď psíku, běž! To prdele, ty děvko jedna mizerná. No počkej. Kudy? Pojď doleva. Byla tam větší šance. Kde je psík? No tohle není dobré. Torčka v háji. Nedělej to, to je ten psík. Kde máš psíka? Kde je psík? Nechoď k tomu. Ne? Já to říkal, že k tomu nechodíš. Běž ty kundu jedna mizerná. Do hlavy jsi to koupil. Ty děvko. No počkej. Ha, psík. Výborně, on je tady už. Uf, dobré. Tohle není dobré. Oh, not good. Ty děvka. No počkej. Tohle není dobré. Don't move. Jak se nejbe... Co? Ne. Tohle ne. Jo, tak tohle bylo hodně těsný. Tohle bylo hodně těsný, lidi. Já by nahrávám furt. Tu už máme 20 minut skoro. Ty krásu vlastně. Běž. Tohle ještě bez randa, tohle bylo hodně velká strana ještě. Oh, proč tam je ta tma? To se mi nelíbí. Já tam nechci, aby tam byla tma. Já chci světlo. Oh. Proč je tenhle pohled? Tenhle pohled se mi nelíbí. Tenhle pohled se mi hodně nelíbí. Oh. Oh, ne? Ty já to čekal, že tam bude. Ty děvko, no počkej, já jsi... No. Měl jsem nutkání vystřelit. Ty jak proč tam čumíš takhle? Proč tam takhle čumíš, ty jo, ještě, když víš, že tam ta potvora je. Ne? A tohle byl to ten jeden, tohle byl jeden z tmů, to vím. Ne? Běž pryč. No počkej.
Jen se tam zůstaň, zatím mám říct, že má, jen se tam zůstaň. Jen si tam zůstaň. Oh oh. A dobře, teď jsem aspoň viděl, teď co? Ty vole, teď jsem měl fakt strach. Ty krása. Fuj, tak teď jsem se fakt bál, ty jo, že to bylo hodně těsný, ne? Dobré. Dobrý, zvládám to ještě, zatím to zvládám. Tyhle jsou v pohodě, jsou takhle za mřížema. Oh oh, tohle už není dobré. Tenhle už není za mřížema, běž. Ne? Psíku, nehraj si na hrdinu a zdrhej radši. Teď není čas hrát si na hrdinu. Jej, otevírej. Pojď. Psíku, běž dovnitř radši. Já se o něj postarám. No počkej. Spadni ty potvoro mizerná. Jo. Hej lidi, tak tohle bude hodně dobrý. Dělej. Pojď. Tak pojď. Dobrou noc, kurvy. Ow. Prosím, že žije. Ow. Dobrý. Tak máme dvě potvory za sebou. Ale se dalších 50 po mně zbývá. Dobře, pojď. Dobré. Pojď. Dobrý, musím se vydechat. A bude to dobrý. Já se musím vydechat. Zase to je malinko slabil ještě. Tak dobře, jak říkám, dvou se zbavili. Dalších podle mě 50 zbývá, co myslím. Že těch tady nebude málo, těch tady bude víc než dost. Tady za mě někde skočí, já už to vidím, ty krása. Tady za mě někde skočí ta potvora. Proč mám pocit, že se objeví tam, neobjeví se nahoře, já už ho slyším, Tohle není dobré. Tohle není dobré. Tady se někde objeví, já už to vidím. Oh, už je tady. Tak to by bylo docela dobrý. Ještě jak jsem tam zežil ty vlasy. No jako já se mu nedivím, ale přišlo mi to docela vtipný. Nevím proč, ale přišlo mi to docela vtipný. Not good. Pojď zabarikádovat, je tam větší šance. Pojď. Tak pojď, skákej, psíku, pojď, prosím, pojď, psíku. Ne. Počkej, možná se ještě potkáme. Doufám, že to ten psík zvládne, že říkám, já chci, ten psík přežil. Majka psíku se prostě přežít, to je základ této hry. No tak tohle není dobré. Tohle je moc špatné. Tak. Když to máš ty, děvko. No počkejte, dvě jednou ranou. A mějte se z děvky. Oh. Pěkně. Já ti dám ty potvoro mizerné. Haha, děvka, hahaha, chci vás, potvoro jedna mizerná, já ti dám ty mrcho jedno. To je Jess? Ona žije?
Hezky. Tak zatím mě žijou všichni. To si myslím, že je dobrý. Že mě zatím přežili všichni. To je dobrý. Teda ano, vypadá moc dobře jako. Ty jo, ta dobře odnesla. Ty, proč jsou švezány mikiny takovýhle vojenský bundy? Mikey našel, ta i teďka našla. Oh. No tak plně to ještě podle mě nekončí. Co? A to jsou tyhle, jasně. Ale parta. Come on, guys, hurry up. We gotta find Mike. Come on. Hey. I'm kind of giving out here, guys. I think maybe you should go on without me. Je tam větší šance. A byl motivace, že to jsme poznali, mě teďka buď to všechny odsoudili, nebo všechny zabili. No ta všechny zachránili, takhle. No ty kde se zudá kamarádi, že čekaj. Čili vidě. No pěkný. Co to je? Totem. Lidi, mám totem. Co to je? To je Josh? To je Josh jako Wendigo, nebo co to tam bylo? No něco se již a potom podívám. A to byl Josh. Čili Josh ještě taky žije. No. Zajímavý. Kde to vůbec vlastně jsme? Teď jo, nejsem moc popravdě jistý, kde jsme. Tam něco bylo. Tady něco je. To je kanál? Hele, kanál. Mohl si ještě podívat sem. Když tady něco je. To jsou ty dveře, to nic. Tak jdeme asi do toho kanálu, no. Víš, to se mi nelíbí moc. Maybe the last place I would want to be right now. Také nemyslím, že do kanálu zrovna můžu, když tady pobíhají vraždící potvory. It's not so bad. You think this is the tunnel to the sanatorium? Of course it is. Where else would it go? Můžu mu pozdět, že tam teďka najednou se něco objeví. A že to něco nebude zrovna přátelský. Chris, I know you're hurt, but you gotta move it, alright? I'm trying, Ash. No? Hey, we should close this, right? Huh? I mean, what if something's following us? No, to je možná dobrý. But we gotta keep moving. Can you just catch up, please? Yeah. To se dobře, že jste tam ta nechali. Jako nevím, jako ono, jestli na nic něco čeká v tunelu, tak to nima neutečil. Ale jestli něco následuje, to tak by se to za nima teďka nemuselo dostat, to je dobrý, jako. Ono to má svý pro a proti. Jako kam šli, když to byla chvilka. Mě teď, když ho za takovou dobu stihli zmiznout v té tmě. To mě neříkejte. Co to je?
Who's there? Anybody? Jessica! Jess? Is it you? Počkat, Jessica jíme, že už žije. To jsem měli... Sakryš, co teď? Ne. Hello? Jako radši si říkám, že radši možná ne. Ona totiž je pravda, že Wendiga umí napodobovat hlas. Ono Jessica zase nemám tolikrát, takže jako ono, že by ona umřela, kdyby jsem se zase tolik netrápil. Takže jako ono, je to možná radši... Tak já jsem zpátky, omlouvám se, byla tady baterka v notebooku, takže bohužel teďka ta poslední chvilka byla bez kamery, že já nevím, jestli jsem to nějak neodstřihnu a teda já teda pokračuju teďkon, takže... Oh my god, I am so glad to see you. Dobrý. Tak jsme se už teďka setkali s ostatníma a můžeme jít. Můžeme teda vyrazit, říkám, omlouvám se, byla se mi teda baterka, a nic nestalo, takže... Probíjím, že tam budete mít teďka. No, tak to nevím, jestli je teďka nejlepší, když se rozdělej. Kde jsme? Mlín. To jsme, že jsme děli v totému, ne? Tenhle mlín. To zase sne, co to vůbec... Co to je? Josh? A to je Josh? Tak já opravdu trošku jistý tím jeho jménem, jak se jmenuje, ale dobrý. Sám v dolech, no? Tak jdeme. Climb, jedna větší šance. Když na to líp, tak nebyla zrovna má 40%, ale... Pojď. A jako docela minihry tady to jako... Tak pojď nahoru. Pojď. Sakra, se nepovedlo. Dobré. Pojď. Pojď. Pěkně. Má docela fyzičku, ty kráso. Tam je něco hnedka vidíme. Aha, drop down, takže tam ještě nejdem. Takže zkusíme tady to projít. Všechno. Jste? Co tam je? Tam je nějaký barel, ale já nevím, co tam je dál. Já čeká furt koukám na tu kamenu, jestli to je, běží dál. Takže vlastně stalo to, co posledně, teďka před chvilkou. Co je tady? A já chci projít tady to, abych tady nahoru něco nepřešel. Proč mám pocit, že tam to už se nepůjde vrátit? Já jsem řekl, že to teďka padá samo od sebe, to pro mě něco způsobuje, ty páry těma těch šlo. Já to je srandu, ne, tyjo. To pro mě nepadá náhodou, když je tady tak, sakra. Co to je? A, tyč, výborně, ta se hodí. Dává strach, ty krásu tady. Jako nevím, jestli jsem se takhle tady v klidu procházel. Drop down, tak pojď. Tohle bylo v totemu, to vím, že bylo, tak pojď. Oh.
Počkej, jak to, že žije, když hoří? Výborně. Tak, kde máš? Podpůra mizer. Uf, dobrý. To je třeba jako slabě, dobré. Počkej, on tam dal tu brokovnici, co si děláte za ruku. Proč tam dal tu brokovnici? Dej tam spíš tu tyč radši. Let's find a way down to where this fucker lives. A to bylo v totemu, že? Aha, dohráli jsme další kapitolu. Paráda. Metro jsme vlastně dlouho nepotkali. Mike, there's no key for the cable car. Josh, he's gotta have it. He's gone. We're too late. Shh, quiet. It may have taken him down to the mine. Wait. To mě fakt štve. Ale pokud se napadu, je tím jediná smrt. I'm gonna get that key, right from that thing's goddamn bedroom, and then I'm gonna get us all the hell out of here. Whoa. Let's find a way down to where this fucker lives. Poslední kapitola tohle. Kaži mi. Co to zase je? I wonder how much these sessions are of any help to you now. Just won't listen to me and things seems pretty fucked up. To jsem nějaký blázen tohle tam hill. Ten Josh? I'm gonna leave you now, Josh. It's time you learn. There's more to be afraid of that can be dreamt up by the unhinged imagination of a self-indulgent, spoiled little brat! You had so many people cared about you, who were willing to help, but at every turn you choose to push them away, and now you're all alone. Though by the sounds of things, you won't be alone for long. No, you won't be alone for long. Deep breaths, Josh. But I keep rolling to what the. Počkám, co to všechno představilo, tyhle ty všechny jeho akce. Ty krásno, tyhle to je zamotaný s ním. Hena? B? Pozdě, já to srandu za mě, ne? Hej, ten už dobře má goří. Mám tuhle písničku, znám. Get away! Get away from me! No, you're dead. You're dead. Shut up! Oh, maybe it's no, you're dead. That's not right. You manipulate. No. You are out of there. God. Yeah. One is down. Take orders from you. You can't tell me what to do. You can't tell me what to do anymore. Just run out from Josh. Okay. Okay. Hej, ten dobře mangoří už teda. I trust you. I trust you. You're not real. You were all alone down there. No, not again. All alone. Jste z něj už prdě, no? But you're with us now. Family. Get away from me! Get away! Why didn't you save us, Josh? Why did you want us to die? I didn't want you to die. I swear. Co to za sex sakru je? No! No!
to je mě už sakra sranu, ne, tady to. Is this what you want? No! No! Why are you doing this? Leave me alone! Why are you doing this? Why did you save us, Josh? Why did you want us to die? Yeah, let me start this. To je Wendigo? To jsi mi dělal tu srandu už. Ach. Yeah. So, I noticed something kind of weird about it. What? A Wendigo. It had a scar. So? I've seen it before. What are you talking about? I saw these old pictures of some guys with that scar, and he was transforming into a Wendigo. You're kidding. It's one of the miners who've been trapped back in the 50s in the cave-in, which means that thing is 80 years old. At least. Spunky for an old-timer. They cleaned the place out. Killed a lot of people. They? You mean there are more of them? Vlastně, že jo. Dělám čtyři, jsme zabili s Mikem v tom sanatoriu. Too many. Tam je, tam je co bylo. To tam. Tady je to pem. Bíle, paráda, tam se mi líbí. V plamenech? A někdo tam u toho je. Ale chata je v plamenech, no tak tohle není dobré. Co je tady? No, půjdeme za chvilku, to asi, že budeme skákat dolů, nevím, tady ještě něco je, hele. Hrob? Bat? To je hrob ty bat? Tohle to? Oh god. My kid. This is Beth. This is her watch. Její hodinky? Let me see. Look. There was a cross here. Počkej, jak říkáš, myslím, až jednou. Byl jí vykopal? What the fuck, hej, ty kráso. Začíná být docela masochistický, už si. Bez zemře někdo jí vykope. Kdo mít, ulomí ten její kříž, co tam byl. Pane bože. Čeho to být docela zamotaný, jako. Teďka mě podle mě něco chybí. Mě podle mě něco chybí, já mě to dával smysl, že mě teďka moc smysl nedává. Yet. Famous last words. It's crazy. Hit me with my fingers. That was a Why did you say that? It was okay. You mean like there weren't any sharks or anything in here? Sharks? Great. Thank you. Tohle kolo jsme myslím viděli, ty vole, jo. Tady něco s ním kolem bylo, to tému, ale takže si nepamatuju, co to bylo. Co je tady? A, jo, jsme. Co tady je? Tam něco dole je, jo, se když v tomhle se podívá, co to je? Brock? Den jedna. Moje malá sestra je mrtvá, zabila se pádem, já jsem sledoval, jak se jí ztrácí barva z obličeje, moje noha je zlomená. Nikdy se nebyla tak radová, cítím, že se moje břicho otáčí vevnitř, vzal jsem si sweater T-bed a už mě není zima. Den 30. Omlouvám se, Beth, nemám jinou možnost, umírám. Je to jediná možnost, jak můžu přežít. Jestli toho někdo najde, tak se omlouvám. Musela jsem, měl své možnost. Odpust mi, Beth, promiň. O to co? Moje ruce se cítí špinavé. Moje nechty se jakoby vysunuly. Už mě není zima, ale ani bolest. Počkat.
Tohle mi už to začíná dávat smysl, tohle není dobré. Ta Henak vykopala bed a snědla jí, aby přežila. No. Ona přežila teda se zlomenou nohou, což já nechápu jak, ale to je jedno. A pak jí snědla a proměnila se, no začít, proměnila se Wendigo a to byly ty škrábance tam. A 30 dní tam hladověla, než se teprve odhodlala, jak to má být snědla. Zoufalství, no ty krásno se dělá na ty srandu. Bože. Takže Hannah je teďka asi Wendigo, předpokládám. Předpokládám, že Hannah je teďka asi Wendigo, no tak ty krásno. No pane bože. No a kurže to začíná dává smysl. Tak jenom ty ruce nahoru a pak jenom odevzdá nějaké požár. Ty vole, to bylo docela dobrý. Proč mám pocit, že se teďka něco v té vodě něco stane? Co je na zemi? Nejdy zkusíme tohle. Ne, chtěla ještě. Nějaká hlava. Oh. Tohle není dobré. Tohle není dobré. Co to je toho chlapka s tím plamenometem? A co? Už mám pocit, že tam teďka něco vyskočí spod toho. Ale to je Josh? Hey man, don't hit me, please. Well, you were deep in it, man. Full mental jacket. We didn't think we'd get you back, Josh. Hannah was down here for weeks, a month. She dug Beth up. Sam, Mike. Hey, let's just get the fuck out of here. Okay, Josh, do you have the key for the cable car? Yeah. Vlastně zapomněl, že ani pro něj vlastně šel jenom kvůli tej klíči k Lilanovce. Na to jsem zapomněl. No, to je pěkná liška. Tady by se mi jako, že se rozdělujou. Se mi nelíbí, že se rozdělujou. Teďka teda hrajeme za Joshe, OK. A
něco? Možná, ale dáme něco. Totém, paráda. A bílej, tak to je ještě lepší. Oh. Dobrý, to byla sám a šokní Wendigo, no, tak tohle nebylo vůbec dobrý. A přišlo mě to Wendigo bylo nějaký velký. I ty ostatní byly menší. Jo, mě to jen přišlo, a přišlo mě to mělo nějaký dlouhý končetin, hlavně ty nohy teda. Počkat, my se teďka vracíme k té vodě a v té vodě přece bylo to Wendigo. Tak, ale tohle není dobré. Tak, tak trošku kontroluji tu kameru, jestli nahrává, nahrává zatím. Tak jdeme asi dolů, no. Počkat, tady bylo to Wendigo, tak já pochybuji, že vyrazlo. Otvora byla dva, pochybuju. Silně pochybuju. A je to tady. To si děláte srandu. Prosím, že to nevím. Myslím, že jsem to vzdával, to je fakt skvělé. Hena! To si děláte jako si... No, nechá vidím, jak skončila. Hena, no to si děláte z neprděl tady to, ne? To si děláte srandu. No a kvůli se ho to ještě odnese. To si děláte srandu, ne? Ty kráso. Hele, Matt, výborně. Tak ten ještě taky žije, tak to je dobrý. Dobrý, jak ten ještě taky žije, no. Oh-oh. Oh, oh. Pod ním mlátí tou sekeru, no čím to bylo, nebo lopatou. I need to tell you something, and I don't want to freak you out, but there's some kind of thing on the mountain. It's not human. It's like a monster. It came after me. Jess. It fucking pulled me down here into this fucking nightmare. Jesus Christ. I'm sorry. Don't freak out, please. Oh, God. Can you move? Yeah. Come on, Jess. Oj, hurá mi za toho Meta, no. Proč mám pocit, že se ještě něco stane? Těmhle dvěma. Co tady je? Look at that. Some sort of cave in here. It was me. What? I fell through that roof. You fell this far? Si já to srandu. Jesus. Kdyby šel to vlastně kolo, spadla s tím vytáhem, jak na střásku. Jo, já si budu však trošku za něj zpamatovat z toho, že Hena chytá to předostří Wendigo. Je to fakt byl nějaký velký tajto. Byl hodně velký.
Právě tě trošku jině zajímalo, kam to odneslo toho Joshe. I tady je větší šance, hajt, pojď. Oh oh. To je ta hena? To se to jenom zdá. Tak výborně. A za co mi tam začíná svítat pomalu? A blíž, to nahrává, to je dobrý. Sam, hele, ono už bude pomalu nahoře, výborně. Pojď, Flyant. To se bylo minihry, jasně. Čtvereček. Radši tu mimo, než skákat, co by zase bude další. Tak. Pojď. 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 Může to zase smát, co někdo uprostřed lesu, to je fakt pěkný. A fakt máme tady tam nahoře už začíná pomalečku svítat. Tak ono to bylo kolik hodin nebo dvě do toho rozednění tam. Já hoď se snažím kontrolovat tu kameru, no tak. To dobře, vypadá to, že to je nějak dále, no i když. No to je zatraceně rychlý to Wendigo, takže. Daleko blízko, to je asi jedno. No už to chci dneska fakt dohrát, jo. No a další voda. What the fuck. Mám pocit, že se teďka něco stane. No ještě jsem takový pocit tu měl víc, ale tím se nic nestalo, díky bohu. Tohle to je docela hluboký. Pojď nahoru. Ale výborně, to už je ta chata, ne? Jasně, to už je ta chata, paráda, jsme tady. To já doufám. Ne, to není chata, co mi nám dál. Co mi nám dál, drop down. Jo, to je vysoko. To si já teď rád.
Ale tohle už je ta chata, paráda. Ne, počkat. Oh. Běž, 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 běž. Tak tohle není dobrý. No. Oni nahrává to furt, kamera, takže... No, ale co nechtějí vědět. No, to co mě zajímá, jak jsem na tom. Kde jsme? How do you rate our chances of survival? Hmm? I'm trying not to think about it. Já to prdele, jak mi fakt zase co je třetí. Oh. Se probude, já to vidím. Běž, běž, běž. Proč tam tak stojí? Moc mi nelíbí, proč tam tak stojí. Tohle není dobrý. To je ta henach, ne? Tady to. Další dvě vendy karty. Nepojďte, poparte se mezi sebou, pojďte. Aspoň bude o nebezpečí mít. Ty kráso. Oh. To je plyn? No, to není špatný nápad. Možná vím, proč ta chata v tomto tému byla v plamenu. Dobrý, furt to nahrává kamera. To si dělá, že mě stát. Krám se zase s kým nemá, že teda. Uh-oh. Ale tohle bylo to ten, tohle bylo to ten. To je podle mě ta část to ten. Jasně, to je ona. Kaj, tam by to bylo trošku z jiného úhlu, ale... No, Chris je venku, dobrý. Chris to zvládnu. Je ta větší šance.
Ne, prosím. Prosím. Možná to taky přežít, nebo chci. A tohle bylo stotem, tohle je ta věc stotem. To je ono. Ne, tam to bylo tohle. Je to ta hena, chodím tetování. Poznávací značka tetování. Krásno. To má moc pěkný pohled teda. Nice. Dobrý, tohle je taky venku, ještě majka tahle se. Ne, by to měli být. Tady vevnitř. Co jí tak prosím mají nahýbat? Nevím proč. Hajt. No nic, já to dotknu zase někdy jindy. Tak jo, jak jsme teda zpátky, tady kde jsme teda skončili a... Teda máme pořád teda tu středu, 15. června, akorát že teďka je. Počkám, až to tady tam končí. Je teda čtvrt na jednu odpoledne, že nějaká asi půl hodina po tom, co jsem to ukončil, tak pojď hajt. A... Ale dobrý, pojďme, pojď ven. Pojď. Dobrý, tak Mike, já jsem už venku, dobrý. Takže důležitka jsem poslední, jo? Dobře. Někde. Takže Ashley je venku, Sam je venku, Chris tamhle je, bohužel ta Emily a dobrý Mike je taky venku, takže je to dobrý. Lidi, my to zvládli, všichni to přežili hezky. Paráda. Fuck! No! Paráda, že se teďka užijte závěreční titulky. The old man, I don't know how to describe it. You said you thought he was stalking you at first. Did anyone else in your group think that? No, tak jsme dohráli Antiodon, dohráli jsme to, paráda. To já musím říct, jako je, no, recenzi udělám samostatný video zase, recenzi na Antiodon udělám samostatný video. Že díka si nemůžete titulky. He held it right up to my face, Ježiš, right here, right in front of my nose, and he could have shot me. No, to se měl udělat, to se měl fakt zastřelit, jako. I mean, you go out with a guy for however long, and you think you know him, but man, this one really takes the cake. To se fakt měl střelit, ta krása. I was right there, and I could have done something. I tried to do something. It wasn't good enough. Bylo se to podívalo třeba do svědí, ty krása. Furt to běží. Titulky. Carried and taken and... What did you see? I don't know. I don't know. He was out of his fucking mind. He wanted to hurt us. Okay? And... I thought he was the one who attacked Jess. I thought we were close. After his sisters disappeared, he'd come and talk to me. He said I was the only one who understood him. I thought...
connection. If you need someone to talk to... I'm fine. Sometimes, after a traumatic experience... I said I'm fine. I stabbed him, and I tried to get away, but I didn't know. I swear, I didn't know. Didn't know? Who did you stab? Oh, I stabbed the maniac. I didn't know it was Josh, but then he was the psycho, and how was I supposed to know Josh had all the sauce and the gun, and oh my god. You bringing in Meat Brain next? Gonna kick him around a bit for me? I'm sorry? Meat Brain, Mr. Muscle Brawn, Matt the Incredible Sulk. Is there something we need to know? Oh, no, ne, já to mi fakt chtěl zastřelit, ty krásu, má poslední možnost, že to se jí zbavit. Není ho zastřelit. Nej pokoli. Si nějak chcípnout. She said she heard you calling out. Not me. Mike. What do you remember? He came for me. He did. Came for you? Where is he? Did he make it? Neboj, ten je v pohodě. Už má asi doživotní trauma. You need to listen to me. I don't care if you believe me or not. Doesn't matter because you will. You need to go down to the mines. What's in the mines, Sam? I've seen what's down there. And I'd give anything to unsee it. Ale ještě něco tady je. Co to je? Co to je? To není dobrý ještě. Tohle není dobré. No to je. To je Josh? What the fuck? Slyšel jsem mě, to bude Indigo? To si děláte srandu. Is that? Oh fuck! Stay back! Stay back! No! Wow, si děláte srandu. Nic se děje, já udělám teďka samozřejmě video ještě na recenzi a uvidíme se to potom.